Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Na Chudenický zámek zavítali rytíři. Přenesli tak návštěvníky zpět do historie. Ten, kdo se vypraví do Chudenic na zámek, může vidět novou expozici. K jejímu otevření byl přichystán doprovodný program. Ten odstartoval příchodem rytířské družiny. U příležitosti otevření upraveného druhého prohlídkového okruhu na starém Černickém zámku jsme uspořádali v sobotu 15. června středověký den. Když potom nastala funkce obrany, tak ty gotické tvrze měly většinou obrané bašty. Naše gotická tvrz měla ty obrané bašty 3. Dochovala se pouze jediná, v té my stojíme. Nový okruh, který se věnuje tvrzi, má připomenout nejen to, jak se tvrze ve středověku stavěly, ale jak se také ve středověku na takových tvrzích žilo. A to nám měl právě připomenout mimo jiné tento středověký den. K takovému středověku patřily nejen rytířské souboje o krásné sličné pany, ale také způsob odívání, života, vaření. A to všechno nám zde představili skupiny historického šermu Morgana von Maxberg a rytíři Žichovice. Připraveny byly také ukázky středověkého odívání. Ne všechny dámy nosily něco na hlavě, nějakou pokrývku. Mladé dívky i muži měli takhle ty vlasy volně nechaný. V zámeckém sklepení, které bylo otevřeno veřejnosti úplně poprvé a které je součástí toho nového okruhu, tam je expozice útrpného práva. A tam jsme právě dnešní den měli historika Libora Marka, který všechny návštěvníky seznámil nejen s mučícími nástroji, ale povídal také o útrpném právu a o zákonech a nejrůznějších věcech spojených právě s mučením. No tak samozřejmě lámání kolem v tehdejší době bylo uplatňováno buď to od spoda nebo od zhora. Co si myslíte, že bylo pro toho dotyčného horší? Od spoda nebo od zhora? Od spoda. To bohužel pro něj bylo daleko krutější, protože když Katův pacholek, kterého vidíme tady, dostal za úkol vzít samozřejmě větší verzi toho kola a dotyčný pacholek spouštěl kolo sem, na hrudní koš, ruce a úplně nakonec sem. Děti si mohly vyzkoušet některou rytířskou zbroj anebo střílet z kuše. Byl tedy připraven program i pro ně. Nechyběli samozřejmě také doboví řemeslníci jako kováři, anebo mohli vidět také takzvané karetkování neboli ruční tkaní. Středověký den v Chudenicích skončil až v pozdních odpoledních hodinách. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty krádnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Slidáček.